Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady a fanoušky, především světa Harryho Pottera, a dneska se společně podíváme na trailer Hogwarts Legacy, který vyšel už teda před relativně dlouhou dobou. Já už jsem ho samozřejmě viděl a věřím, že vy taky, ale rozhodl jsem se, že s takovým odstupem času to bude lepší se na ní znova podívat a pak si projdeme ještě nějaké informace, které nám tvůrci uvedli na jejich stránkách o tom, co tahle hra by měla představovat. Pro všechny fanoušky tohoto světa je to samozřejmě naprosto skvělá zpráva, že někdo dělá v podstatě poprvé, dá se říct, 3Ačkový titul z tohoto světa. Prostě nepamatuju si hru z Harryho Pottera, která by byla považovaná nebo i koncepčně zpracovaná tak, že by měla mít prostě ty nejvyšší kvality, většinou to byly prostě doprovodné produkty k filmům. Neříkám, že všechny že ty hry byly špatné, ale tohle je konečně něco, kde bychom měli mít tu možnost si zahrát opravdu tak, jako prostě student v Bradavicích, mít možnost se vyprofilovat jakýmkoliv způsobem, jakýmkoliv stylem. A já věřím, že vy jste trailer už jistě viděli, ale říkám, tohle video spíše slouží jako můj pohled na ten trailer a na informace o této hře, tak se na něj pojďme podívat. Samozřejmě, jak jsem říkal, ten trailer už jsem viděl, ale třeba si dnes všimnu nějakých detailů, nebo samozřejmě nějakým způsobem to hodlám komentovat. Co víme už z úvodu, je vlastně dobové zasazení. Binds together our long history. That common bond we share is the legacy of Hogwarts. Vypadá to krásně, ten záběr. Samozřejmě je to trailer, ale víme, že je to konec 19. století. And quite possibly shape the future of the wizarding world. Tak, tady máme krásnou velkou síň. Co třeba jsem viděl, tak pár lidí prostě psalo, že nechápu, jak je možné, že tam jsou černé postavy. Takhle, jako by, že by byly asi nějak separovaní. Chápu to, kdyby šlo o historickou hru, ale tohle je prostě fantasy svět. Já vím, že má být propojený s tím naším, ale jako nechápu, že to u této hry někdo řešil. Když šlo o Battlefield nebo Call of Duty, tam to samozřejmě chápu. Tady ne. Every corridor, every portrait. Every stone in this castle tells the story. Tohle je asi pravděpodobně knihovna, krásná. Jako, má to takovou svoji úplně jinou atmosféru, ten hrad, než jako ho známe třeba z filmu. Vypadá, řekl bych, relativně hodně jinak, než to, jak byl prezentován později. Samozřejmě je to tím, že je to o nějakých 100 i více let dříve. Ale Famfrpál tady bude. Taky to koště vypadá zajímavě. And while your journey begins at Hogwarts, brewing potions, taming fantastic beasts, and mastering spells, there is a larger Hogsmeade, takže prasinky si prohlédneme. A world filled with dangers you can't yet imagine. An ancient knowledge long gone from this world. To vypadalo strašně zajímavě a vůbec nevím. Zazněla tam věta "Your potential is limitless", jestli jsem to dobře rozuměl, že to je to, co říkám, že vlastně by mělo být úplně na vás, jaká ta postava, za kterou budete hrát, bude nejenom vzhledově, ale snad i tím, jestli bude zlá, hodná, jestli se budete profilovat v lektvarech a tak dále, to tam taky bylo řečené. Dokonce dráčka tady budeme mít možnost potkat. To jsou takový v úvozovkách smrti, jedi asi s těma hlebkama na hlavě. Jako ten trailer vypadá fakt krásně, no. Je to vlastně, dá se říct, prequel k Harry Potterovi, teda hodně jako vzdálený, samozřejmě říkám, je to přes 100 let od událostí, které se pak odehrávají v klasickém Harry Potterovi. A tohle je vlastně celý trailer, ze kterého se jako samozřejmě přímo nějaký příběh nedozvíme, nevíme úplně přesně, o co se bude jednat, ale můžeme si projít tady na stránkách vývojářů Frequently Asked Questions, tedy často kladené dotazy ohledně této hry, a mrkneme teda na ně. Je jich tu teda relativně hodně, ale většina z nich jsou takové základní, jako třeba What kind of game is Hogwarts Legacy?
tak evidentně víme, že je to otevřený svět, RPGčko prostě, kde si vlastně to naše dobrodružství vytvoříme tím, jak se budeme chovat. Na hře pracuje teda společnost Portkey Games, kterou teda osobně neznám, a vydávají společnost Avalanche, kterou teda, která mi něco říká, teď si nejsem jistý, kam bych ji zařadil, jestli náhodou nepracovali na remakeu Crashe Bandicoota, nevím. Datum vydání zatím také nevíme, jenom víme, že to bude 2021, jen nevíme ještě přesně kdy. Ten trailer vyšel na PlayStationu, nebo jako na oficiálním channelu PlayStationu, tak strašně moc lidí měli za to, že to vyjde jen tam, kde pak. Samozřejmě PlayStation 5, PlayStation 4, PlayStation 4 Pro a Xbox, takže Xbox Series X, který budu mít já, Xbox One X a taky PC, takže v podstatě kromě teda Switche evidentně, nejsou hráči, kteří by o tuhle hru měli přijít. Jak byla J.K. Rowlingová zapojena do této hry? Ono možná je dobře, když se do toho teď bude zapomínat co nejméně poslední dobou. Není přímo zapojená evidentně do vytváření této hry. Ten příběh vytvářejí buď scénáristé Portkey Games, nebo prostě někdo jiný na to zaplacený, ale není to hra, kterou by svým příběhem doplnila právě ona. Jak Hogwarts Legacy sedí do příběhu her, nebo do světa Harry Pottera? Není to teda přímá adaptace ani knihy, ani filmu, což víme, takže to není úplně, jakoby, takže to není až tak spojené přímo s Harry Potterem jako takovým. Jak už jsem říkal, je to RPGčko v otevřeném světě. Budeme tedy hrát za studenta školy čar a kouzel v Bradavicích. Bude to hra jako a budeme mít možnosti jako nikdy předtím psané a nebezpečné dobrodružství, které by mělo odhalit skrytou pravdu světa čar a kouzel, takže jsem zvědavý, jaká ta pravda teda bude odhalována. Jaký je ten původní příběh? Budeme mít možnost hrát za toho studenta, postupně si budete zlepšovat svoje magické schopnosti, tím, že budete zlepšovat teda buď kouzlení, nebo můžete dělat lektvary, a nebo se můžete starat právě o nějaká ta fantastická zvířata. Bude na nás, jaké skilly, kouzla a tak dále budeme používat, a můžeme si dokonce vzít sebou společníky, kteří nám budou pomáhat proti nepřátelům. Dokonce tady budou nějaké mise, kde budou jako možnosti nějaké různé obtížnosti, takže si třeba budete moct vybrat, jakým způsobem tu misi budete plnit, asi evidentně. Můžete si vybrat a změnit svůj kolej v Bradavicích, můžete si ji vybrat na začátku a zatím nic víc dalšího nevíme. Jestli potkáme Harryho Pottera, Hermionu a Rona, tak vám říkám rovnou, že ne, to bych se ani nemusel číst, když si to odehrává úplně jindy. Tady samozřejmě říkají, že se pokusí to udělat tak, aby ta hra zapadala do toho světa. To už jsme tady některé ty otázky jsou hodně podobné. Úplně to o tom Portkey Games, jako o té společnosti, mě to úplně moc nezajímá. Ještě je tu otázka, jestli se hra bude odehrávat jen v Bradavicích, to už jsme viděli, že ne. Můžeme se dostat do zapovězeného lesa, nebo do prasinek třeba. Já mám pak informace, jakoby proč zrovna Portkey Games na tom pracovali, mě tady přijde jenom zajímavá tahle poslední. Jestli pracovali s povolením J.K. Rowlingové, což teda podle toho, co tu píšou, by mělo tak být. Vlastně ono je to asi tak, že ten Wizarding World někdo odkoupil od Rowlingové a teď si v něm může jako vyvozovka dělat, co chce, nevím, jak přesně tohle funguje. A tohle jsou vlastně základní informace o této hře. A já se na to dost těším, teď na závěr bych tomu chtěl říct sám pár slov. Já si myslím totiž, že taková hra má obrovský potenciál, protože sice je to dlouhou dobu potom, co vlastně ten Harry Potter měl ten svůj největší hype, nicméně pořád se nachází noví lidi, kteří to začínají teprve číst, co to začínají teprve sledovat. A takováto hra si myslím, že bude zase oživí znova ten svět, navíc tím, že samozřejmě vycházejí teď filmy Fantastická zvířata, tak to samozřejmě taky tomu napomáhá. Proto si taky myslím, že už v té ukázce máme docela hezký a velký pohled na některé zvířata, se kterými tam budeme moct setkat. Je nám řečeno, že se o ně budeme moct nějakým způsobem starat, že se podíváme do zapovězeného lesa, takže to si myslím, že je taky trošičku mířené tímto stylem, aby lidi, co teď sledují tu momentální filmovou sérii, měli taky důvod si tu hru zakoupit. Mně osobně se na tom nejvíc líbí ta volnost, protože já si myslím, že to je přesně to, co ke hře jako z prostředí Bradavic se dělo. Samozřejmě, když to byla hra třeba ta pětka, ve kterou já tady většinou vychvaluju, kde jste mohli chodit po hradě plnit různé úkoly, ale hráli jste čistě za Harryho, tady si budete moct vyloženě vyzvolit, jestli chcete být prostě Nebelvíru Mrzimoru, jestli chcete být vlastně hodný nebo zlý, třeba budete moct hrát i Fanfrpál, byly tam ukázce nějaké tyto zmínky, ale jinak o něm nějak jako třeba v tom FAQ nic nebylo, takže nevím, jestli třeba
Fanfrpal bude součástí této hry. Jsem dost zvědavý na bojový systém v této hře, samozřejmě když jsem na to reagoval na ty uniklé záběry, tak tam jsme něco málo viděli. To je docela podstatná věc, protože to na tom bude asi dost stát tahle ta hra, takže to musí být udělané prostě dobře. Stejně tak musí ten systém, kdy se budete snažit zlepšovat a chodit do té školy nějakým způsobem. Musí to být zábavné, nesmí to být moc repetitivní. Bál bych se toho, abyste třeba, než se něco naučíte, aby to nebylo jak v Sims, kde toho postavičku někam pošlete a ona musí x hodin dělat jednu a tu samou věc dokola, aby ji vymástrovala naplno. Jako tam třeba vaření, řeknu, jo, vy můžete sice vařit jiné jídla, ale je to jenom o tom, že tu postavu někam pošlete a ona něco dělá, tak aby tady to nebylo zase takhle moc repetitivní, doufám, že na to si dají pozor. Mohli by si třeba vzít inspiraci z míchání lektvarů z originální šestky hry, tam to bylo dobře udělané, ale rozhodně bych to taky jako zmenšil ten počet těch lektvarů a tak, jakože aby to nebylo furt dokola, ale to bylo třeba dobrý systém. Já se hlavně těším na tu možnost si procházet ten hrad, hlavně protože bude jiný než takový, jaký jsme ho znali. Ono navíc i v původním příběhu je řečeno, že Bradavice si tak trošku dělají, co chtějí, že tam jsou chodby, které v pátek vedou jinam než jindy a podobně, takže to samé může být v této hře využito. A samozřejmě, jelikož je to velmi dlouhou dobu předtím, než se odehrával náš známý příběh pana Harryho Pottera, tak to všechno může vypadat úplně jinak. Nesetkáme se asi pravděpodobně s žádnou známou postavou, když nad tím tak uvažuju. Velmi málo postav, které by se tam mohly objevit s výjimkou snad duchu mě a protivy mě nikdo tak úplně nenapadá, kdo by tam mohl být. Ale vidíme tam, že tam bude nějaký zase rozpor, zase tady budou nějací nepřátelé, kteří, jak jsme viděli v tom traileru, měli vlastně na sobě takové ty masky, které vypadaly hodně na styl smrti jedů, takže předpokládám, že tady zase bude nějaká frakce, která bude chtít třeba ten svět ovládnout, nebo nevím, jestli přímo takhle, ale něco podobného tady čekám. A já hlavně od toho čekám krásnou Let's Play sérii a těším se na tuhle hru. Nebo možná na streamování by to bylo taky super. No, každopádně si myslím, že k tomu traileru a k informacím o této hře to bylo ode mě jako všechno. Samozřejmě je možné, že mi něco uniklo a něco se tam objevilo a já jsem to nezaznamenal, takže budu velmi rád, když o tom podiskutujeme dole v komentářích. Zase jdu hodně s křížkem po funuse, ten trailer je vydaný přes 10 dní, ale já vždycky se rád na ty věci dívám s odstupem a většinou se k ním hned tak okamžitě nedostanu. Takže mi určitě dejte vědět, co si o hře Hogwarts Legacy myslíte vy. Určitě mi dejte vědět, jestli budete hrát, jestli se na ní těšíte, nebo jestli vás třeba jako nezaujala, nebo proč vás třeba nezaujala, protože třeba like a dislike ratio u toho traileru je fantastické, 380 000 lajků a 7,5 000 dislajků, to chceš. A já se teď s vámi rozloučím a doufám, že se společně uvidíme buď zase u nějaké takovéto reakce, které tady se objeví fakt jednou za čas, a nebo spíš u nějaké potrovy hodinky magické sedmičky a nebo let's play na ten sedmý díl, ke kterému už se musím dokopat. Tak se zatím mějte a vidíme se někdy příště.